pana rabína Jurima Jerosima. První věc, musím vám všichni, co tady stojí, žehnat za to, že jste opravdu přišli o velký věc. Vypadá to málo, ale každý málo, tak říkáme, každý malý světlo může odhánit velký tma. Takže tady jste opravdu světlo pro celý písek a mě osobně velmi dojímá, že ať chodím kdekoliv v Čechách, opravdu může hrdě pořád tvrdit to, co pořád tvrdím, že Česko je nejlepší přátel Izraeli. Já jsem narodil v Izraeli, moje máma je odsud, Češka, židovka, a vždycky jsem věděl, že Češi a Izraeli jsou jako dvojice. Už v historii vlastně židovská Praha nazývala Malý Jeruzalém. To znamenalo tím, jak to tam opravdu žilo, vedle Staronova synagoga, celé židovské město, vždycky se nazývalo, že máme ještě další Jeruzalém, Jeruzalém mimo Izrael. A kde? Tak to je v Praze. Dneska je tolik falešnost na světě. Právě tady jsme u toho, aby jsme vysvětlili, aby jsme zkusili vysvětlit. Protože většinou to dobro je míň, bohužel, než to zlo, hlavně v této období, jak to je to vidět. A ta falešnost je velká. Když už někdo pomáhá celou Evropu, aby nebylo teror každý den už dávno, tak to je díky Izraeli. Kdyby věděli, co dělá Mossad, kdyby věděli, jak v Izraeli už zastaví jako velká Z, aby nepřišli do Evropy terorizovat. Tam máme vlastně v Izraeli ze všech stran pouze muslimci, kteří mají jeden cíl. Jednoho den, aby Izrael neexistovala. A oni to říkají to nahlas, ale to nikdo neslyší. Pak jim podporují a dají jim klidně, aby vytvořili dál nějaký jaderný plány. Ve stejnou chvíli, co jim třeba říkají, sami oni říkají o tom, že Izrael musí vymazat z mapy. Ale Izrael nikdy nezapomene na to přátelství, které je mezi Česko a Izrael. Já všude, kde chodím, jsem hrdý za to, že jsem Čech. V Izraeli jsem vždycky říkal, že jsem Čech. Tady říkám, že jsem Izraelec, protože jsem oboje. Ale vždycky snažím posílit to velký pozitivní věc. Jenom v Čechách, žádný jiný místo v Evropě. Můžu říct, že zatím díky Bohu je tady docela klid, ale to je jenom proto, že Česko je jako Izraeli a spolupracují a doufám a modlím za to, aby vždycky to jediné normální místo, které zůstalo v Evropě, kde ještě zůstalo trošku mozek, kde ještě zůstalo trošku rozum, aby to takhle pokračovalo, aby to nezůstalo jenom o ty starší lidi, ale i aby mladá generace otevřela oči, protože člověk, který by otevřel oči, nemůže vidět. Každý malý člověk, i nechytrý, může zjistit, jak je všechno falešnost, jak ta média lže. Lidi občas dívají na to jenom takhle, jako s prvním okem, a nedívají do hluboka. Stačí, aby každý z vás zkusil jednou za čas podívat do opravdové zprávy a vidět, jak ta média lže. Ale protože tam je samozřejmě hodně peníze z hlediska teroristů, muslimů. A lidi myslí, že pokud s nimi budou jednat, bude klid. Ale občas jsou v životě případy, co jsou lidi, které s nimi prostě bohužel nedá povídat. Protože to samozřejmě nesmí generalizovat všechny lidi, ale jsou lidi prostě, které nejsou jako my. S vámi s každým můžeme dohodnout, co dáme ruku, co platí. Jsou lidi, kteří mají určitý plán a jasný plán od začátku. A víme jejich plány. A oni mají napsáno, že lhát se smějí, pokud je to, co oni musí získat. Tak celý svět vlastně je podveden, ale lidi zavírají oči, jenom aby nemuseli zabývat opravdu s problémama. A jak to dopadlo, jste třeba viděli včera ve Francii. A aby to nebylo tady, moc doufám, že Češi udělají cokoliv, aby pochopili, že trošku rozum a trošku víc myslet na to a víc vědomost, co se vlastně děje na světě, jenom pomáhá Česko zůstat normální. Posílám pozdrav jako Izraelec celým jménem Izraeli, že tady i v Písku je normální místo, které se můžou o tom být vlastně hrdý, že tady jste a že izraelský národ a český národ budou vždycky spolu a za to modlím. To je nejlepší přátel, co má Izraeli. To opravdu nemůžeme říct, že je lepší jiný kamarád pro Izrael.
A doufám, že takhle Češi cítíte i vůči Izraeli, protože kdybyste chodili po ulici Izraele a řekli byste, že jste z Čech, každý by vás objímal, každý by vás hned usmíval, jo, vy jste naše kamarády. Tady mi to nestane vždycky, když poznám Čecha, že jsem Izraelec, tak hned objímá, ale věřím, že jich tady ještě pořád dost, ty lidi, co chápou, znají historii a vědí, že spolu to máme nejlíp. A proto moje single, nebo moje hit, nebo poslední, co jsem dal, je vlastně určen pro celou Českou republiku v češtině o tom, že proto mám vás rád. A o tom bude ta písnička. Bůh vám žehne všechny lidi, co tady přišli, pro velký, dobrý a svatý věc.